Stále nás nikdo nežaloval a tak máme další příležitost mrknout se na výraz neomezeně. V reklamštině neomezeně často znamená vocamcať pocamcať. Ale u Vodafonu se reklamštinou nemluví. U nás si teď k tarifu můžete vybrat z 5 balíčků neomezených služeb. A na pořád. A na pořád, a na pořád, a na pořád, a na pořád. Stop. Výborně, máme to. Kontrola kamery. To byl konec, ty vole, já už tady nebudu nikomu dělat čuráka. Kdo na to má žaludek na tohle? Hey, klídek, Péťo, už to máš prostě za sebou. Pusťte na to jako muziku. Ono, víš to na rovinu, jako jaký neomezeně, stejně mlžej, ne kecaj, znáš to. Ty vole, to já znám tohle, komu mě vždycky naslibujou hory doly, ty vole, pak nedostaneš ani fenek. No a když jim to lidi žerou. Ty vole, ty lidi jsou fakt blbý, ale. Ale za, máme za to ranec, jo? No to víš, ale každý má svou cenu. No ale půjdem do toho znova, ne? Tvoje tě podojíme aspoň, ne? Co? No jo. Ty vole, tak oni tady nemají signál mrtky, vole. Čuráci mediální, vole.